Se nacházím nad Karlovou Studankou, už podjel Bílé Opavy a budu stoupat, nebo už stoupám směr Praděd a Petrovy Kameny, kam vás dneska vezmu. To zhruba 7-8 kilometrů a stoupání by to mělo být kolem 700 metrů výškových, takže taková relativně pohoda. Je to na ten Praděd z jednodušší strany mi přijde, i když zde nikdy nebyl, ale co jsem tak koukal, měl jsem v plánu jít z druhé strany, kde by to bylo z převyšení 1000 metrů, to bylo více záživný, ale co už, chtěl jsem jít tudy hlavně kvůli vodopádům a kaskádě Bílé Opavy, že to tady určitě je hezčí, i dle fotek, tak pojďte se mnou. A je relativně chladno, nějakých plus 13 bylo tady kolem té Bílé Opavy, je ještě míň, ale nahoře by měla být stejná teplota, než tam dojdem, tak si myslím, že tam bude už příjemně a hlavně svítí slunko, jasno, parádní počasí. Dneska už bude konečně horko, takže paráda.
my jsme za odbočkou, kdy se odbočuje na Pradět nebo na ovčárnu. A my to bereme na ovčárnu, na Petrovy kameny, ještě s převýšením 200 metrů. Docela kopec. A pak budeme pokračovat už po téměř hřebeni až na vrchol Pradědu. Už cestou na Petrovy kameny z ovčárny jsou nádherný výhledy. Naprotější Praděd a na Jeseníky. Tak, dorazil jsem k Petrovým kamenům, jsou tady přede mnou a musím říct, že je fakt příjemně teplo. Není vedro, není chladno, tak akorát. Občas foukne pěkně, ale hlavně sem nikdo nechodí. Potkali jsme jednoho člověka, který šel dolů, spíš nějaký vandr, než přímo typický turista. Jo, tady ukáže výhled. A jo, je tady parádní, počasí vyšlo. Je fajn, že jsme tady pod vlivem tlakový výše, takže jasno furt, nebo maximálně takováhle vysoká oblačnost. Ale to je úplně v pohodě. Tudy zajímalo víc k počasí bouřkám, tak můžete sledovat vedlejší kanál Checkstorm Sky. Vám dám link do popisku videa. Jo, výhled je tady parádní.
Tak, já jsem zpátky u Bílé Opavy dole, už pod 1000 metrů nad mořem a k autu kilometr, takže téměř dole. No já doufám, že se vám moje video líbilo z cesty na Praděd a Petrovy kameny. Co mě teda štve nejvíc, tak je to, že teď už poledne bylo relativně dost lidí, hlavně dětí, tábory, ale to patří k konci červnu a hlavně Praděd je velmi známé místo, takže s tím se holt musí počítat. A jediný, co mi teda vadí, ty kořeny, ty taky. Ale že ta cesta na Praděd je 3 kilometry tam a 3 kilometry zpátky po asfaltu. Je škoda, že není turistická cesta, ale zase na jednu stranu chápu, že se tam nechtějí zasahovat do krajiny, do chráněné krajiny kolem Pradědu. Takže holt to tak asi musí být. No, takže doufám, že se vám moje video líbilo. Určitě zanechte like a za hezký komentáře budu taky rád. Čau.